Habsburský císař Rudolf II. Si koncem 16. století zvolil za své sídelní město Prahu. Rudolf byl známý jako velký sběratel a milovník umění a tak jeho dvůr přitahoval řadu osobností tehdejší doby. Přijížděli sem malíři, sochaři, zlatníci, ale i astrologové, astronomové a alchymisté z celé Evropy. Je známá jeho vášeň pro exotická zvířata a víme, že v Praze měl svůj vlastní zvěřinec. Na dvoře Rudolfa II. Pobývala celá řada význačných umělců, například Hans von Aachen, Bartholomeus Spranger nebo autor tohoto díla Roelandt Savery. Nizozemský mistr vynikal svojí schopností velmi věrohodně a detailně zachycovat flóru a faunu. Zaznamenal to i sám císař Rudolf II., který jej vyslal na dvouletou studijní cestu do Tyrolských Alp, aby ještě více zdokonalil své umění stvárňovat zvířata a rostliny. Pojďme se tedy podívat na Saveryho mistrovství ve znázorňování zvířat. Tento obraz z roku 1618, jehož námětem je ráj, znázorňuje celou řadu zvířat, často ve dvojicích, které by za normálních okolností vedle sebe žít nemohla. Jedná se o predátory a jejich kořist, nicméně v ráji žijí všichni v harmonii. Velmi kouzelně a realisticky je zde znázorněn párek pardálů, vedle nich jsou psi, jelen, velbloud, nad nimi lev s lvicí, kousek opodál divočák, opice, kůň, kráva, párek pelikánů, bažanti a také slepice s kohoutem. V ráji je nebe plné ptactva. Můžeme zde pozorovat orla, jeřába nebo třeba čápa. Co naši pozornost ale upoutává nejvíce, je párek papoušků. Jeden modrý a druhý výrazně červený. Jistě Roelandt Savery měl mnoho možností, jak tyto exotické ptáky studovat ve velkých Rudolfových voliérách. Kromě zvířat bychom naši pozornost měli obrátit i k rostlinám. Roelandt Savery s velkou věrohodností znázornil tulipány, kosatce a další luční i lesní kvítí. Bohatost a barevnost zvířat nás upoutává natolik, že téměř přehlédneme malou postavu v druhém plánu. Jedná se o Adama. Stojí sám, to znamená v momentě ještě před stvořením Evy. Bůh mu uložil úkol, aby každému ze zvířat dal jméno. Proto před ním defilují v párech.